Rozhodli jsme se vlastně s realizačním týmem, že chceme mít hráči pohromadě hnedka na začátku, ať jako když tady přijdou noví hráči, ať si spolu kluci zvyknou a taky tohoto soustředění bude mít kondiční charakter, to znamená, že hráči moc balonu neuvidí, což je samozřejmě netěší, ale myslím si, že tohleto prostředí je naprosto ideální pro naše záměry. Především budeme pracovat na fyzické kondici, to znamená objemově, ale máme tady taky nějakou posilovnu, ale hráči si užijou zábavu v podobě badmintonu. My jsme dostali GPSky od firmy Katapult s názvem Playertech, což vlastně za tyto GPSky musí každý kondiční trenér být vděčný. Je to vlastně na monitorování pohybu hráče, v jakém objemu, v jaké intenzitě se pohybuje na tréninku.